Sportovní zpravodajství je připraveno, vítejte. Oslava hokeje v regionu se spoustou doprovodných akcí. To bylo 26. kolo Tip Sport Extraligy a sté derby mezi Oceláři Třinec a Vítkovicemi Ridera. Do jubilejního stého derby vstoupili Oceláři famózně, když po odehrání minuty a 11 vteřin Martin Adamský vstřelil úvodní branku. Ani Vítkovice se s tím v úvodních minutách příliš nepárali. Ze třetí minuty byla odehrána pouhá vteřina a bylo srovnáno. Do zápisu se dostal vítkovický Kučera. Vyprodaná Verkaréna si oslavu hokeje musela užívat. Třinečtí měli útočnou náladu a bavili hokejem. V šesté minutě po důrazném průniku Rota kolem mantinelu až do gólové přihrávky měl Hrňa dost času a prostoru zeptat se hostujícího gólmana Bartošáka, kam to chce. 2-1. S obrannou taktikou rozhodně Vítkovice do Třince nepřijeli. V osmé minutě jejich útočnou snahu podpořila přesilovka a v obraném pásmu Třince bylo horko. Vítkovice ukázali, že i v Ostravě umí tavit ocel. Na tvrdost té třinecké si ale nepřišli ani přes dvě vyložené šance. U sklepnutí Kučery měli oceláři velké štěstí a i pokus baranky mohl jít až do sítě na vyrovnání. V samotném závěru první třetiny měli Oceláři jako jeden z nejlepších týmů v oslabení další velkou gólovou příležitost. Po chybě vítkovických se dostali do přečíslení, které už skončilo na tyči brankáře Dolejše, který Bartošáka vystřídal ve vítkovické brance po druhém gólu. Do druhé části vstoupili Vítkovice s vyčkávací taktikou, nechali Oceláře hrát a čekali na příhodný okamžik. Ten přišel ve 26. minutě. Oleš spoza brány našel vítězka v zelené přilbě a bylo srovnáno. Od 30. minuty hráli Oceláři v početní výhodě a vítkovickým také přiložili pod pecí. Z prvního závadu vedoucí branku nevytěžili. V téže přesilovce to ještě na Dolejše dvakrát zkoušel kapitán Třineckých, také bez úspěchu. Velký tlak vytvořili Oceláři v samotném závěru do druhé třetiny. Případná branka do šatny byla velkým stimulem. Nejprve v dobré střelecké pozici neuspěl Linhart. Jenkrát se na to Oceláři opět nebezpečně zkoušeli Dolejše. Irgl ani Rákos ale nebyli úspěšní a tak třetina skončila nerozhodně 2-2. Poslední třetina vyrovnaného stého duelu přinesla souboj kdo z koho. Oba týmy chtěli 3 body, ovšem stejně tak ani jeden už nechtěl inkasovat. Šance se tak na hokejkách hráčů obou týmů rodily méně. Ve 52. minutě mohl Ostravské potěšit Kučera v přesilové hře. Na druhé straně 4 minuty na to mohl o vítězství rozhodnout kapitán Třineckých. V normální hrací době oslava hokeje v regionu skončila nerozhodně a o výsledku se muselo rozhodnout v nastaveném čase. Prodloužení se po 3minutové přestávce oba týmy nezdržely dlouho, hlavně zásluhou třineckého Petru Žálka, který zužitkoval ve 36. vteřině přihrávku obránce Rota a rozhodl o 51. derby výhře pro Oceláře Třinec. Nedělní 27. kolo Tip Sport Extraligy, které otevřelo třetí čtvrtinu základní části Tip Sport Extraligy, svedlo proti sobě týmy z opačných pólů tabulky. Do Verkarény přijelo předposlední Dynamo Pardubice. Při letmém pohledu na tabulku měl být pardubický Perníček na 13. místě tabulky jen zákuskem po nedělním obědu v tabulce druhých Ocelářů Třinec. Už po několika odehraných minutách Perník ale lehce okoral. Ve 3. minutě se hosté nejprve osamoceni zastřelovali, aby pár vteřin na to kapitán Sýkora zavelel kasteči a poslal Pardubice do vedení. Oceláři dokázali odpovědět ve 13. minutě. Rákos nechytatelně tečoval střílené nahození obránce Rota. Pardubice se z inkasované branky oklepali rychleji, než si diváci ve Verkaréně přáli. Za minutu Poulíček rozvolnil síť za Hrubcem po druhé. Jednobrankové vedení Pardubic se ve druhé části nezměnilo. Dobrý hokej se z ledové plochy vytratil a fandové se tak trochu museli nudit. Pokusy domácích blízké vyrovnání nebyly dost důrazné a tak družina Vladimíra Kýho se měla v přestávce před poslední třetinou o čem přemýšlet. Zásadní změna obrazu hry se nedostavila ani v dalším pokračování nedělního zápasu. Pardubický Perník se zdál být stále tvrdší. Aktivita Třineckých ale přece jenom v závěrečné 10minutovce gradovala. Fandové ve Verkaréně nechtěli s 13. Pardubicemi ztratit všechny body a Ocelářům k vyrovnání pomohli. V 55. minutě s návratem vyloučeného Zadiny, který odpikával trest za faulujícího brankáře Kacetla, se nechytatelně trefil obránce Nosek a bylo srovnáno. V téže minutě ovšem Pardubice mohli znovu
Kolarovu jednobrankově odskočit, nebýt pohotového zákroku Šimona Hrubce. Další změnu skóre v normální hrací době už toto utkání nepřineslo a tak oceláři šli po páté ze sedmi posledních zápasů do nastaveného času. Proti Pardubicím stejně jako proti Vítkovicím byli úspěšní. V 63. minutě David Nosek z přihrávky Krebse vystřelil druhý bonusový bod pro oceláře. Odborářům Třineckých železáren jakoby se roztrhl ke konci roku pytel se sportovními turnaji. Po tom fotbalovém si to zaměstnanci Třineckých železáren v sobotu 26. listopadu rozdávali s koulemi v rukou. Titul přeborníka základní organizace odborového svazu Kovo Třineckých železáren v bowlingu je velmi prestižní. V letošním 16. ročníku se do základních kol přihlásilo na 80 hráčů a hráček. V jednotlivých vyřazovacích kolech to bylo nejčastěji o očekávaných postupech ostřílených matadorů s občasným jiskřením nováčků. Musím říct, že co se týče těch amatérů, tak většinou oni, jak se říká, zasvítí v tom základním kole, dostanou se mezi těch 16, tam opravdu někdy vždycky se dostane nějaký ten amatér. Ale v těch finálových bojech opravdu jde vidět na těch lidech, co mají tu zkušenost a tu psychiku, jak se říká, podchycenou, že to je to adekvátní gro pro to, aby člověk uspěl v této soutěži. Uspět v železárenském turnaji není jednoduché. S koulemi a bouráním kuželek většina přihlášených nemývá větší problémy. V konečném účtování několika her, které každý postupující hráč absolvuje, to velmi často bývá o maličkostech, aktuální formě, štěstí a dalších věcech. V tom finále je specifické to, že už určitý lidi hrávají různé amatérské ligy a veškeré takové prostě přebory a je vidět, že už někteří mají vlastně svoje koule, mají svoje prostě obuvi a jsou už specificky na to vybaveni a to asi dělá ten základní rozdíl mezi tím, kdy už je jenom ne o štěstí, ale o tom umu, že mají tu ruku vyhranou. Bowling je na Třinecku a v podniku tak oblíbený, že šance, aby se do ostřejších turnajových bojů proházel neskušený borec jen díky nadstandardní dávce štěstí, je téměř nulová. Semifinálové a finálové osmičky jsou prostě o známých firmách, které v turnaji střídavě vítězí i opakovaně. Nikoho tak nemohla překvapit finálová osmička, která z velké části obsahovala stejná jména jako v loňském roce i v letech dříve. Bytala Martinek, Gajčica, skupině Lukáš Vlachovič, Sikora Vavrečka a obhájce loňského prvenství Kubiček byli zárukou, že finále nabídne strhující dvě kola. Ze semifinále si hráči přinesli dvě hry započítávané do finálového součtu. Nejlepší vstupní pozici měli Kubiček, Bytala a Gajčica. Ve dvou finálových hrách se ale doslova jako z řetězu urval loni druhý Bohuslav Martinek. Z nevýhodného šestého místa po semifinále díky dvěma hrám s nejvyššími finálovými náhozy 219 a 214 bodů se stal skokanem turnaje a mezi kuželkami se nakonec proboural k titulu přeborníka základní organizace odborového svazu Kovo Třineckých železáren. První po semifinále Jaroslav Kubiček zaházel ve finále slušně. Nad 200 bodů se ale dostal jen jednou a to rozhodlo. Třetí místo vybojoval bowlingový profesor Petr Bytala, který zároveň skončil druhý v kategorii seniorů nad 50 let. Vítězem této kategorie se stal Jaroslav Šustek. Mezi ženami stejně jako loni královala Beata Valičková. S nosem nahoru bude moci chodit také Tomáš Sikora, kterému to v jedné hře ustřelilo na 226 bodů. Zajímavý průběh měla i soutěž družstev, ve které po třetí za sebou zvítězili draci ve složení Bohumír Smoloň, Tadeusz Vavrečka, Jaroslav Kubiček s průměrným náhozem 169 bodů. Letošní šampioni ve čtyřech kategoriích se budou ve Verkubišnici svými tituly do příštího roku, kdy znovu v 17. ročníku tohoto prestižního turnaje po nich soupeři půjdou jako koule po kuželkách. U nás je dosportováno. Na viděnou.